60, pravá 5 do úzka, ne? 30, levá 3. Do pravé 2. A do levé 2. 30, levá 1, 2 dlouhá, ne? A horizont, brzdička pravá 3, 4 na konci. 50. Pravá 2, ne? Pravá 2, ne? Do pravé 2, ne? Horizont. Do levé 2, 3, ne? A 50, brzda levá 4, ne? 50. Pravá 2, ne? 50, levá 2, ne? Levá 2, ne? Do pravé 1, 2, ne? Na konci. 50, horizont. Do levé 2, ne? Do levé 1, ne? 150, levá 2, 3, ne? Levá 2, 3, ne? 200. 200, horizont. Do levé 2, ne? Levá 2, ne? A do pravé 2, ne? 100. Pravá 2, ne? 100, pravá 2, ne? 150, brzda, levá 3, ne? Brzda, levá 3, ne? Do pravé 3, 4, přes horizont, ne? 30, levá 1. 30, levá 1, do pravé 2 a 30, brzda, pravá 2, do levé 4, ne? S pozorem. 200. 200, brzda, pravá 4, ne? 100. Levá 3, ne? Do levé 2. 30, levá 2, 3, ne, brzda pravá 6, ne. 300 na rovnej. 300 na rovnej. A bude pravá 2, ne, nadjeď. Pravá 2, ne, nadjeď. 250, pravá 2, ne. Pravá 2, ne. 200, horizont. 50, horizont full. 50, horizont full. 150, pravá 2, 3, ne. Pravá 2, 3, ne. 100, levá 2. Levá 2. 200. 200, pravá 2. 150, levá 2, 3, ne, zkus. Levá 2, 3, ne, a zkus. Do pravé 1, ne. Do pravé 1, ne, a horizont full. A 100. Levá 1 dlouhá a za ní je 100, brzda retarder zleva. Sto. Levá 2. 200, pravá 2, ne. Pravá 2, ne. 150, levá 2. 150, levá 2. 150, levá 1. A 150, brzda, levá 5, ne. Levá 5, ne. Do pravé 6, ne. Levá 3, ne. 150, levá 2, 3. Na konci ne. 150, levá 2. A 100, pravá 2. 50, horizont do pravé 2. A 50, brzdička pravá 3, ne. 50, horizont jump. 30, pravá 3, do levé 6, za balík. Pěkně. 30, horizont do pravé 3. A do levé 3, 4. Do levé 3, 4. A do pravé 2. Do pravé 2 a do levé 2. A 30, brzda pravá 5, ne. 150, pravá 1. A 100, úzký most. 150, pravá 1, do levé 2 vnitřkem. Pravá 1, do levé 2 vnitřkem. 150, pravá 3, ne. Pravá 3, ne. 30, pravá 3, ne. Do levé 2. A 50, pravá 2, 3, ne. Do levé 4 s pozorem. Pravá 2, 3, ne. Do levé 4 s pozorem. 150, levá 1, horizont full.
drž se vlevo. 150, pravá 2. 150, pravá 2. Do levé 1. A 30, brzda pravá 3, 4, ne. Do levé 2, ne. 50, levá 2, ne. 100, pravá 1. A 50, pravá 3, ne. 30, levá 2, ne. To pravé 2, ne. A 50, levá 2, 3, ne. A 50, brzda, pravá 4, ne. Pojď, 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 pojď. Pičo. Do levé 2, ne. 150. Levá 2. 150, levá 2, ne. Už to mohlo být. A 150, brzdička, pravá 3, 4, ne, cíl. Pojď. Tak tohle to teda...